Trendem současné moderní architektury je časté použití přírodních materiálů. Velmi silným výrazovým prvkům patří uplatnění lícových cihel a cihlových obkladových pásků při realizaci fasád budov s rozličným typem využití, ať již se jedná o objekty pro veřejnou správu, školství či administrativu. Předním dodavatelem širokého sortimentu lícových cihel, cihlových obkladových pásků a keramických dlažeb je společnost Lipea SRO. Ta zajišťuje nejen prodej, servis a poradenství v oblasti těchto materiálů, ale případně také jeho montáž přímo na stavbě. V uplynulém období se společnost Lipea podílela svými dodávkami na vzniku hned několika prestižních staveb. První z nich má název Obchodní centrum Pankrác Gemini. Architektonický návrh vznikl v dílně architektonického ateliéru Krátký. Na fasádě je použita ruční lícová cihla FB 1117020 RUT Desintelt z produkce cihlářského koncernu CRH v červeno-hnědé přepalované barvě v menším 2TVF formátu. Ve vlastní fasádě jsou velmi dobře zvoleny a provedeny dilatace, které jsou funkční a přitom nijak neruší celkový vzhled fasády. Vazba cihel je zde provedena takzvaně na divoko, což umožnilo snadné členění velkých úseků. Rozsahy fasád zde činí 6400 m2. Fasádu na klíč se zateplovacím systémem formou takzvaného sendvičového zdiva zde provedla společnost Lipea SRO. Další významná stavba s využitím lícových cihel Lipea se nachází v Brně a její budova Filozofické fakulty Masarykovy univerzity Karla. Filozofická fakulta sídlí v nesourodém souboru budov nedaleko centra města. Hlavním cílem projektu bylo vytvořit odpovídající infrastrukturu pro další rozvoj základního a aplikovaného výzkumu v oblasti humanitních věd a zvýšit zapojení studentů do vědecko-výzkumné činnosti. Fasády z lícových cihel zde spolu se zajímavým členěním oken dokázaly citlivě propojit původní zástavbu s moderní současností. Pro realizaci fasád zde byla použita lícová cihla K685 2TV DF Sintra Ardor Nelino. Rozsah fasád činí 630 m2. Autorem návrhu je architektonické studio Pelčák a partner architekti. Neustále se rozrůstá i kampus Univerzity v Hradci Králové. Teprve nedávno zde vyrostla nová budova C přírodovědné fakulty v lokalitě na Soutoku. Objekt architektonicky navazuje na již existující sousední budovy. Výrazněji se však od nich bude odlišovat pojetím interiéru i exteriéru. Fasáda o celkovém rozsahu 2030 m2 kombinuje velké plochy realizované jako pohledové zdivo z červených lícových cihel s bílým keramickým obkladem. Pro fasádu z lícových cihel byla zvolena cihla v českém formátu, opět ze sortimentu společnosti Lipea. Architektonický návrh stavby je dílem architektonického ateliéru Arch Design Projects. Velmi zdařilým příkladem uplatnění lícových cihlových pásků při realizaci osobitých rezidenčních projektů je bytový soubor s názvem Royal Triangle, který vznikl teprve nedávno na okraj pražské prestižní čtvrti Střešovice. Jeho předmětem byla výstavba celkem 8 viladomů, v nichž vzniklo přibližně 200 nadstandardních bytových jednotek o velikosti 2+KK až 4+KK. Projekt vznikl v dílně studia Schindler Seco Architekti a realizuje jej developerská společnost BPD Development. Soubor na první pohled zaujme soudobou moderní architekturou, k níž přispívá i zvolená skladba materiálů. Zcela nekonvenčně jsou řešeny zejména fasády viladomů. Pro jejich stvárnění byly na základě požadavků architektů vybrány dle vzorků cihelné pásky výrobce Feldhaus Klinker R763 Vasku Perla ve dvou odstínech, šedočerná antracit a čistě bílá. Pásky plochám fasád výrazně dominují a dodávají obytnému souboru punc originality. Celkově zde bylo použito celkem 4900 m2 těchto obkladových pásků a 19 000 kusů rohových prvků. Pro spárování byla použita tmavošedá spárovací hmota. Společně s dodávkou cihelných pásků a spárovacích hmot kompletní realizaci obkladů fasád domů zajišťovala opět společnost Lipea. Posledním významným projektem společnosti Lipea na území našeho hlavního města, který bychom rádi zmínili, je nová budova ČVUT v pražských Dejvicích.
Ta vznikla podle projektu inženýrky architekty Aleny Šrámkové a jejich spolupracovníků, architektu Lukáše Éla a Tomáše Koumara z ateliéru Šrámková architekti SRO. Jejich návrh zvítězil ve veřejné soutěži v roce 2004. Projekt byl zpracován v letech 2005 až 2009. Na objekt společnost Lipea dodala přibližně 4170 m2 lícových cihel Buchholz v cihelném červeném odstínu a formátu 240x115x71 mm ze závodu AKA. Realizace stavby proběhla v letech 2009 až 2011 a slavnostní otevření se konalo 22. února 2011. Veškeré tyto náročné aplikace fasád z lícových cihel ukazují nejen zajímavé příklady jejich širokého uplatnění v architektuře rozsáhlých objektů, ale také možnosti společnosti Lipea při zajištění dodávek těchto materiálů ve značně velkém objemu.